je na ledě čtvrtý útok pro změnu plzeňského celku. Klasnička. Matýsa další gol. Luke Adam pečoval, anebo alespoň slonil před Markem Mazancem. A Plzeň má nový nástup do utkání na domácím ledě proti obhájci titulu. Vede v první třetině už 2-0. Rychlý přesun směrem. Znovu tedy Tomáš Mertl, tentokrát na Adama Jiříčka. Jedna z mladých nadějí, teď nahodil směrem dopředu, teď chyba, využít to může Matýs, který se snažil na přebraku a nakonec je to gól! Čas 10:06. Pavuli ve vlastním obraném pásmu se sklonil Michal Gut a potvrdil, že v této činnosti je dnes nejlepší, ale nic to nemění na tom, že v tuhle chvíli Ondřej Matýs srovnává skóre zápasu. Gut sice vyhrál Buli, ale Litvínovu se nepodařilo dostat ten kotouč z vlastního obraného pásma a Ondřej Matýs tentokrát byl už odměněný za svůj velmi dobrý aktivní výkon v dnešním zápase. 4 první střelecké možnosti Ondřej Matýs nevyužil při té páté. Pro Plzeň přišla velice špatná zpráva ze Švédska, kde se hraje světový šampionát 20, kde se zranil Adam Jiříček, pro kterého aktuální sezóna skončila. O tom, co bude muset jít na obránce, a tohle je gól! Ondřej Matýs otevírá skóre, bylo to v době, kdy rozhodčí ponechali výhodu. Silvestr Kusko tedy na trestnou lavici nemusí. A je vidět, že Indiáni se dostali a po těch vstřelených kolech do větší pohody. Zámorský vypálil sražený kotouč a tady je Ondřej Matýs, který obkroužil Olomouckou branku a dává svůj druhý gol v zápase. Tak přece jenom se Ondřej Matýs dočkal do druhého gólu. Nejprve byl Ondřej Matýs označený jako autor té třetí plzeňské branky, ale pak jsme rozklíčili. Söderlund se chystal dorážet, na konec další střela. Poměrně ostrého úhlu. Matýs zkusí vypálit a snižuje na 3-1. Tak plzeňští se přeci jen prosazují a je to Ondřej Matýs, který dává západočechům znovu naději. Tam bude teď Matýs a proti němu Rok Macuch. Söderlund. Matýs, 4-2. Tak teď zůstal Ondřej Matýs úplně sám. A aktuálně střílí svoji druhou branku v zápase. Důrazný Marcel Barinka za vlastní brankou. Ještě nahození, zase tam ten kotouč poskakoval a nakonec je to Ondřej Matýs. Tak ten první gól mu, dá se říct, vzal Miroslav Indrák, i když to vzali samozřejmě v úzovkách, ale teď už se Ondřej Matýs dokázal prosadit. Oba dva si role vyměnili a Plzeň vede 2-0. Tak se na to podívejme ještě jednou. Vlastně zpozně zamířil do velkého hokeje. A jinak, co je zajímavé, doplním to až po téhle akci, protože tady je Ondřej Matýs, který dává gól! Už jsem hovořil o té jeho výborné střelecké bilanci. Dnes trefil brankovou konstrukci, ale teď už zamířil přesně. Ondřej Matýs se dostává Plzeň znovu do dvoukolového vedení. Ondřej Matýs, připražděný ve středním pásmu, přesto zaváží kotouč do pásma útočného Mertl. A tohle už je dobrá pozice, ještě vylepšení situace. A nakonec je to znovu Ondřej Matýs, který dává svůj druhý gol v zápase. Druhou přesilovku domácí už dokázali využít a vedou 4-1. Ondřej Matýs se rozstřílel a je to jeho jubilejní.